Ne, asi, no, nejkrásnější gól v kariéře. No, asi jo, záčku určitě nejkrásnější gól, no. Jsem rád, že padnu, no. A pak si vlastně dal tyčku ještě? Jo, já jsem to tam střílel na první tyčku, škoda, že mi to tam neodrazilo se do brány, no. Neměl jsem taky štěstí po druhý. Jak si teda užíváš to, že si dal gól, protože opravdu ty jsi sváteční střelec? Já si užívám každý gól právě, že dávám málo gólů, nebo dával jsem zatím málo gólů, tak doufám, že se to prolomí teďka, že dám víc tuto sezónu a užívám si každý gól, ale i ostatních hráčů, co dají góly, jsem rád za každý gól, co dáme. No. Jaký to byl dneska zápas teda, protože z 0-2 jste museli otáčet? Hrozně těžké, oni dobře bránili, nás se začátku nepouštěli do ničeho, my jsme tam ztráceli hodně puků na modré čáře, vůbec jsme si nenahazovali puky, hráli jsme to hrozně složitě, si myslím. Paradoxně myslím, že jejich naše ubráněné oslabení nás trošku nakoplo, že jsme tam začali lítat, my ta čtvrtá lajna, dal jsem gola a od té doby nám to šlo, škoda, že jsme nedali potom z toho tlaku ještě na 2-2 dřív, ale na konci se nám to povedlo a dokázali jsme to zvrátit na celý zápas. Co té sérii, sedmá výhra v řadě? Já doufám, že bude co nejdýl pokračovat, protože to je parádní. A co zatím stojí teda podle tebe? Dřina, si myslím, že je velká dřina tady všech hráčů, co jsme dneska nastoupili, to bylo úžasné, jak jsme postupně se dostávali do toho tempa a šli jsme si zatím.